světlo, kolový bojový výstřel. Vyznačuje se možností dopravy vzduchem a po železnici. Dále se vyznačuje dostatečnou úrovní ochrany osádky, dobrou průjezdností, spolehlivostí, udržovatelností a opravitelností. V armádě České republiky se využívá především v zahraničních misích. Základní technické údaje vozidla Iveco M65D 19VM jsou následující. Maximální povolená hmotnost je 7100 kg, bojová hmotnost 6200 kg, přípojná hmotnost 4200 kg. Rozměry vozidla jsou následující. Délka vozidla bez navijáku 4000 mm, výška z věží je 2920 mm. Rozvor náprav 3230 mm, výška 340 mm. Maximální rychlost 110 km v hodině, jízdní dosah 750 km. Iveco M65-19VM je vybaven motorem F1CE0489C. Výkon motoru je 140 kW při 3700 otáčkách za minutu. Kroutící moment je 450.